nová smlouva je to určitě důkaz toho, že mi věří vedení, ale i trenéři, takže se budu pokusit nesklamat a určitě pomoct týmu. Loňská sezóna, tak já si myslím, že byla dobrá taková na ten úvod, na můj začátek. A myslím si, že to nebylo ještě úplně tak dobré, že ještě mám pořád co lidem ukázat. Z týmového pohledu si myslím, že určitě jsme i ten titul mohli vyhrát, ale vyhráli jsme aspoň ten MOL Cup a cíl do další sezóny jasný double. Tak konec MOL Cupu vlastně největší trofej, co jsem kdy vyhrál, takže jsem byl za to strašně rád. Oslavy jsme si s klukama užili a ty pocity na hřišti s fanouškama, když jsme tam řvali ty naše chorály, tak to bylo něco neskutečného. Já si myslím, že noví kluci si sedli celkem rychle a řekl bych, že v zápasech jsme hráli to, co jsme chtěli hrát, neprohráli jsme ani jednou, takže si myslím, že do ligy si to určitě ještě sedne. Ale budeme ještě muset na tom pracovat s novýma klukama. Připojil jsem se později kvůli repre, byli jsme na Euru s 21, takže jsem prošel první kondiční soustředění. Pak jsem vlastně přijel až v průběhu toho druhého herního, takže jsem první pořádný zápas od začátku hrál až tady s Drážďanama, ale myslím si, že na kondici mi nějak neschází, ale ještě by to chtělo trošku doběhat s kondičákama. Moje cíle další sezóny určitě přidat minutáž a já nemám úplně nejmenší cíle, takže bych chtěl sebrat Vencovi nejlepšího střelce ligy.